Čau vás všichni, vítejte u mého vlogu a dneska máme trip do Švýcarska a půjdeme na jednu akci, jmenuje se to Campory a je to zrovna o Jonášovi, kterou spolkala Veryba, takže o mě, děkuju všichni. Tak a teďka si povíme, jak to teďka s náma půjde. Odjeli jsme ze Šumperka do Zábřeha, ze Zábřeha do Brna, z Brna jedeme do Slovenska a ze Slovenska jedeme do Švýcarska. Děkuji vám za zhlédnutí, zanechte like a koment. Ahoj!